Ahoj děti, strana označená hvězdička 3 je zakončena třetím cvičením. Jaké je zde zadání? Přečti sloupce. Sloupce slabik, které si důkladně připravíme. Takže letíme motýlem na kytičku a řekli jste ta. Pokračujeme. Ja, va, na, změna, je, ne, ve, te, další změna, si. Vy, by, ji. To, neupozornil jsem na změnu, někdo si nevšiml. Jo, bo, no, vu. Ju, nu, tu, řeknete slabiku dřív než já. Pozor, změna. Li, ty, vy, ny. Kytička se nám protáhla. Na. Va, ja, ta, je, te, ne, ve, li, jí, mí, ví, vo, to, jo, no. Pozor, na dlouhé U letíme. Vů, tu, ju, nu. Poslední stránka přípravy. Tý, pí, ví, ní. Důkladně jsme si připravili slabiky, takže nyní přerušíte video a sloupečky si přečtete samostatně. Vraťte se, budeme procvičovat pomocí interaktivního cvičení. Držím vám palce. Šlo vám to skvěle, tak jdeme na čtení a čtyřkou. Ta. Jí, ve, nu, tý, je, vo, ty, na, ju, ne, ví, to, já, ny. Výborně.
A nakonec si celé toto cvičení přečteme, ano, psacím. Takže to zmenším, umístím to tak, abyste viděli i to původní, kdybyste náhodou nevěděli, jak se to čte, nebo co to je za písmenko, protože ho neumíte ještě napsat. A dáme se do čtení a nebudeme číst sloupečky, ale psací, ano, to vždycky čteme řádky. Jdeme na to. Ta, nu, vo, ju, to. Tak, nadechněte se a čteme. Jí, ty, ne, já. A poslední řádek. Ve, je, na, ví, ny. Výborně, zvládli jste. Takže cvičení 3, které bylo zaměřené na slabiky, jste dokonale zvládli. Děkuji, no a už se těším na další stranu.